Tohle je otázka, kterou řeší spousta florbalistů. Stačí levnější florbalka? Nebo jsou ty dražší o tolik lepší, že budu dávat víc gólů, lepší nahrávky, budu lepší florbalista? Je opravdu florbalka tak strašně důležitý prvek v tom, jak dobrý jsem hráč? Na to si odpovíme v dnešním videu. Parťákem dnešního videa je samozřejmě 21.cz, už jsem o nich dlouho nemluvil, ale vy se můžete stát členem týmu Charlie a získat různé výhody, jako doprava zdarma, sleva 10% na nákup a podobně. Takže se určitě zapojte, vlastně florbalky do dnešního videa, všechny, které tady uvidíte, tak jsou z 21. Takže pecka, rozhodně využívejte, mám je hrozně rád a už se brzo zase chystám do Prahy na výlet, takže se zase za něma zastavím a vymyslíme nějakou kulišárnu. A teď k našemu tématu. Dneska budeme srovnávat dvě florbalky od Zonu. První je tady tato krásná, řekněme duhová, je to taková duhová, Air Conceptka, Air Lightka 28 z čepelí PP Maker a druhá je Air Conceptka, ale Carbon Kompozitka, jakože je složená z více materiálu, 29, takže jenom o jeden milimetr, jakože měkčí a zase PP Maker. A proč jsem si do srovnání vybral zrovna tyhle dvě skoro identické florbalky? Důvod je úplně jednoduchý. Já se totiž chci s váma zamyslet na tématem, jestli se opravdu vyplatí koupit si dražší florbalku, nebo ty levnější jsou stejně fajn a fungují stejně dobře. A odpověď vás možná dost překvapí. Faktem je, že během své hráčské kariéry, minimálně tady díky YouTube a díky spolupráci právě s 21.cz, jsem vyzkoušel desítky florbalek, desítky různých značek, typů, délek, tvrdostí, čepelí, omotávek, úplně všeho možného. A vždycky jsem si samozřejmě rád vybíral ty dražší, protože většinou jsou nějak hezčí, mají více technologií a podobně. Ale ten trik a ten vtip je vlastně v tom, že vůbec dražší a kvalitnější a více technologií já osobně vůbec nepotřebuju. A vy možná taky ne. Když se teďka podíváte na záběry, tak jsem testoval tuto florbalku u nás v Přerově na tréninku, předtím, že jsme trénovali s Bizonama. Na tréninku tam zatím nikoho jiného nevidíte než mě a Kubu, protože jsem tam šel před tréninkem, abych si chtěl natočit pár záběrů a pak jsem na tréninku chytal. Takže nemám úplně klasickou recenzi, kdy se podíváme na to, jak se s ním střílí, jak se s ním nahrává, ale jde spíš o ten pocit, protože obě dvě ty florbalky mají stejnou čepel, má jenom jinou barvu, je to PP Maker středně tvrdá. Obě dvě ty florbalky jsou prakticky stejné, tohle 28, tohle 29, v tom je minimální rozdíl. Obě dvě mají stejnou omotávku, mají takovou tu odlehčenou, a ona se jmenuje Air Concept Grip Band, asi tak nějak se jmenuje, prostě taková ta super lehká odlehčená, obě dvě mají stejnou. Jediný rozdíl je v tom, z čeho jsou ty florbalky složené, ty šafty. Tady tato florbalka má šaft z 95% carbon fiber a z 5% glass fiber a tady tahle černá má z 23% carbon a ze 77% glass fiber, skelný vlákno. V podstatě jde o to, jakou mají ty florbalky váhu. Když si je vezmeme do ruky a pojďme se na to srovnání, tak nějakých pár gramů tam rozdíl je. To jako se musí uznat rozhodně. A teďka, vyplatí se to, protože tahle florbalka stojí aktuálně 3100 korun a tahle florbalka stojí 2100 korun. Má smysl si za tu trošku lehčí florbalku připlácet tisícovku? Fakt jo? Moje odpověď je, podle mě pro většinu hráčů ne. Ale jak to? Ono přece ta lehčí florbalka líp se s ní hraje. No jo, jenomže ta lehčí florbalka se spíš projeví ve chvíli, kdy hrajete a když máte to srovnání. Když si můžete vzít do ruky tu jakoby levnější, tu jakoby trošku těžší a tu lehčí. Ale když to srovnání nemáte, tak to vlastně vůbec nepoznáte. V tom je ten fígl, v tom je ten trik. Ono, já kdybych osobně mohl, protože prostě jsem amatér, hraju pro radost, pořádně to neumím, však to víte, tak já bych úplně v klidu hrál tady s touhle florbalkou. Z radostí, přijde mi skvělá, přijde mi úplně boží. Kdybych neměl srovnání s tou trošku lehčí, tak mi tahle přijde boží. Je výborně vyvážená, skvěle mi padne do ruky, velice dobře se pracuje s míčkem, skvěle se s ní střílí, má krásný design, má tady tu modrozelenou barvu. Není to úplně modrá, takže mi nevadí, je to modrozelená barva, ta černá je elegantně hezká, ta florbalka vypadá dobře, hraje se s ní prostě skvěle.
Já bych ji klidně bral. Akorát má jednu jedinou nevýhodu, a to sice, že sedla v délce jenom 96 a já potřebuju 100, takže to je jako jediná nevýhoda, jinak bych s ní úplně klidně hrál. Vybral jsem si tady tuhle o tisícovku dražší právě proto, že je trošku lehčí, ale vlastně to fakt neřeším, ale má tu správnou délku a je prostě nádherná, takže tam pro mě vyhrál i ten design. Ale v principu bych ji vůbec nepotřeboval, stačila by mi tahle úplně v pohodě, na krásno, na pohodu, je skvělá. Ve finále se mi hraje dobře i s touhle florbalkou. Je to Oxdočka, iRock 27, dal jsem si tam čepel Razer, už tam mám vměněnou motávku. A tuhle florbalku mám asi 4,5 roku, možná skoro 5 let. Dívám se, že nemá žádné extra technologie, je poměrně dost těžká, ale já jsem s ní odehrál asi celou jednu, dokonce myslím, že úplně celou jednu sezónu. Dal jsem s ní spoustu gólů, hraje se mi s ní naprosto výborně. Přitom je těžká, není úplně moc dobře vyvážená, ale prostě se s ní hraje fajn. Takže není to o tom, že musíte mít tu nejdražší, nejlepší florbalku, aby z vás udělala super florbalistu. Ona z vás super florbalistu neudělá. Ta lepší florbalka, ta dražší florbalka z vás udělá hráče, který má v ruce, řekněme, výkonnější, trošku lepší zbraň. To znamená, vy budete mít třeba trošku průjčí střelu, budete mít tím, že lehčí, malinko rychlejší kličku, ale mnohem důležitější jsou úplně jiné aspekty, a to sice, jaká je tam třeba čepel, jak moc je vykousnutá, jak moc dobře se vám s tím míčkem bude driblovat, jestli máte správnou délku, jestli máte správnou tvrdost. To jsou aspekty, které jsou mnohem důležitější, než to, jestli ta florbalka stála 1500 nebo 5000. Samozřejmě, hrál jsem i s drahými florbalkami, měl jsem Unihawk Techstream, ta tehdy stála asi 4,5 tisíce nebo něco takového a mě prostě nesedla, byla super lehká, byla úžasná, ale prostě to nebylo ono. Vůbec jsem ji nepotřeboval, nevyužil jsem vůbec ty technologie, které v ní byly naskládané. Vůbec jsem nevyužil to, že mi nabízela nějaké skvělejší odpružení a rychlejší střelu a podobně. Prostě mi to bylo k ničemu, protože nemám ty kvality, jako amatérský hráč nemám tu schopnost využít správně ty technologie. A teď a úplně na rovinu. Většina z nás nemáme ty skilly, tu schopnost využít tu florbalku na 100%, využít ten její potenciál. Většina z nás jsme nadšení amatéři, kteří hrajeme pro radost, baví nás to, hrajeme nějaké nižší ligy v ČFBU a je prakticky jedno, jestli máte florbalku za 2 nebo za 4 tisíce, protože prostě jsme nějak limitovaní nějakýma našima dovednostma. Kdybych si teďka měl představit, že nemám žádnou florbalku a měl bych si nějakou vybrat, tak jak bych to udělal? Já bych postupoval tímto způsobem. Pokud hraju dvakrát týdně, jednou za měsíc nějaký turnájek, něco v rámci ČFBU nebo prostě někde pro radost nějaká amatérská liga, tak bych si radši vzal florbalku levnější, klidně okolo těch 1500-2000, ale vzal bych si dvě. Protože tyhle ligy jsou samozřejmě známé tím, že se hodně seká, florbalky se hodně lámou o všelijak, při všelijakých situacích, takže bych radši měl dvě stejné florbalky levnější. Kdybych hrál častěji, třeba 3-4 týdně, už bych hrál nějakou ligu, už tam o něco jde, už je to zajímavější, tak bych šel do nějaké dražší florbalky, jako třeba máme tady tuhle limitovanou edici od Zonu, tohle zrovna 27 RSL 27 a to stojí nějakých 3200 nebo 3100. Tak bych šel třeba do tohle dražší, protože už to třeba má smysl, už pravděpodobně máte i ty dovednosti, kdy se vyplatí mít lepší florbalku, kdy využijete ty technologie a tu kvalitu, kterou vám nabízí. Čili kdyby se tady tahle zonka dělala ve stovce, tak budu hrát s ní. Za prvé se mi líbí, za druhé nepotřebuju lepší super boží florbalku za 3 a víc tisíc, já fakt ne. Víte, jak hraju? Hraju pro radost, baví mě to a to, jestli to je o pár gramů lehčí ta florbalka, je mi vlastně úplně jedno. A teď se podíváme na důležitou věc, aby jsme nezůstali tady u takovéhle jako teorie, že teda vlastně možná pro někoho levnější, pro někoho dražší je asi fajn, ale pojďme se přímo podívat na web 21 a mrkneme na to, která florbalka podle mě fakt stojí za to a stojí třeba pár korun. Jsou to florbalky, které jsem všechny já osobně vyzkoušel, vystřílel jsem s nima, hrál jsem s nima, měl jsem tu možnost je držet chvilku v ruce a pohrát si s nima a tím pádem vám dávám vlastně recenzi za sebe, nejenom teoretickou, jako myslím si, že bude dobrá, ale fakt recenzi za sebe, kdy říkám, vím, že tahle florbalka rozhodně stojí za to a za ty peníze je úplně špičková, úplně super. Tak se schválně pojďme podívat na monitor, co tam najdem. Začneme společně od těch nejlevnějších, takže Salming Quest 5 CC29. Tahle florbalka je podle mě absolutní top. Je ta čepel Quest 5, je úplně v pohodě, samozřejmě dá se změnit třeba na nějakou Quest 1, na kterou jste zvyklí. Ale je podle mě naprosto famózní, fantastická, 240 gramů je v pohodě a ta florbalka je za těch 1500 úplně špičkový nástroj. Dokonce s Michalem Rodinou jsme se bavili o tom, že s touto florbalkou by hrál klidně i on a to je bývalý superligový hráč.
Jako další tady máme podle mě úplně skvělý nástroj, která je teda tvrdost 27, tam to byla jen 29. Je trošku těžší a na 100 cm má 278 gramů, ale Čepel Quest 5, kompozitka 27, hraje s ním spoluhráč, je s ním naprosto nadšený, dává s ním výborný bomby, mnohem lepší a větší bomby než se svojí předchozí florbalkou, která myslím, že byla trošku dražší. A ta florbalka je podle mě za 1500 absolutní bomba, s tímhle bych úplně klidně hrál, kdyby nebyla modrá. Pak tady máme ještě jednu Salming a to je tady tato Hawk Ultralight 27, ta už stojí teda 2200, ale podle mě poměrce na výkon fantazie. Čepel, Hawk, vynikající pro ty, kdo chtějí střelet tahem a kdo obecně rádi a dobře střílí. A zároveň je docela dost lehká, 255 gramů je úplně v pohodě, je to karbon kompozitka, má výborný design, podle mě skvělá florbalka za 2200, podle mě profesionální skvělý hraní. Když se pojádáme do zónu, tak tady máme naprosto boží oblíbenou Zone Hyper Composite 27 Black. Já jsem měl tu bílou verzi loni chvilku, vzpomínáte si možná, ta florbalka stojí 2100 korun a dělá se v délkách 96, 100 a 104, takže vlastně úplně pro všechny, s čepeli Hyper, hodně zahnutou. Tohle je florbalka, která je podle mě naprosto špičková, vydám ji u spousty florbalistů, myslím si, že je velmi dobrá. Totéž vlastně je potom ve verzi 29, dokonce jenom za 1500 a dělá se v délkách 87, 92, 96, čili jakoby pro juniory. Zase čepel Hyper, ta florbalka je za prvé pěkná, za druhé úplně skvělá. Za 1500, fantasticky, skvělý hraní, takže kdo chce třeba 96, tak tato florbalka vás může nadchnout. A stojí jenom 1500 a je fakt výborná. Další tady máme to, co jsme viděli i na videu dneska, Zonemaker R29 Black Turquoise za 2100. To je podle mě florbalka, která je naprosto fantastická a při délce 92 cm má jenom 227 gramů. Škoda, že tam nevidíme víc té váhy třeba u dalších tyčí. Nevadí, ale každopádně délka 87, 92, 96. Florbalka podle mě naprosto fenomenální, skvělá. Hraje se mi s ní skvěle, kdyby byla stovka. Hned ji beru a hraju úplně klidně s touhle, vůbec nepotřebuji nějakou dražší a lepší. A potom tady máme ještě jednu a to je od Oxdogu a to je Fusion Light, ta už stojí sice 2500, tady ta 27 oválka, ale ta čepel, která je na tom nasazená, čili blok, je skvělá na střelbu, výborně se s tou florbalkou hraje, je velice dobře vyvážená, je oválná, takže se dobře drží v ruce, zase takový jako příjemný pocit, dělá se v délce 101, samozřejmě se to dá zkrátit, to jako víme, máme na to video, jak zkrátit florbalky, a je to sice florbalka už za 2,5, už jakoby dražší, ale to profi nástroj. Když se pozorně podíváte, tak spousta týmů v Superlize, kde hráči hrají s Oxdogem, tak spousta hráčů tuhle florbalku má. Třeba má jenom vyměněnou čepel, ale když si všimnete, tady ta fialová barva je celkem nezaměnitelná, takže když se podíváte, tak hrají tady s touhle fialovou kráskou. Přitom je to profi hráč, profi střelec a má florbalku za 2500, která je rozhodně cenově dosažitelnější než florbalky za 5 a víc tisíc. Takže když to vezmeme kolem a kolem, prostě možná nepotřebujete tu nejdražší a nejskvělejší florbalku. Možná vám bude stačit florbalka, která stojí v obchodě 1500, jako třeba tady tohle moje Oxdočka, za kterou se mi hraje skvěle, mám ji hrozně rád, je skvělá, nedám na ní dopustit. Už jsem si spoustukrát říkal, dám ji z toho bagu, přece ji moc nepoužívám. A pak jsou chvíle, kdy ji vezmu do ruky, dám s ní 2-3 pěkný fíky, pěkně s ní zakličkuju, dám dobrou nahrávku, říkám si, ty bláho, ona do toho bagu patří, ona stála 1500, ale je skvělá. Takže co, koupíte si radši levnější a třeba dvě, nebo dražší a třeba jenom jednu? To je samozřejmě na vás tenhle návod, nebo spíš tohle zamyšlení se nad tématem berte jako takovou inspiraci, jako takový něco nad čím si můžete v hlavě pohrát a říct si, tyjo, možná by mi stačila klidně levnější florbalka, ale radši mi třeba dvě, kdyby se zlomila. Nechávám úplně na vás a samozřejmě využijte výhody na 21.cz, když se stanete členem týmu Charlie. Dole pod videem je přímo video, jak se stát členem týmu Charlie, je to takový speciální proces, není to úplně jednoduchý a tam najdete všechny své výhody. No a protože jste to vy, tak díky tomuhle videu máte nachystanou nějakou special výhodu v týmu Charlie, takže kdo z vás nejste registrovaní, registrovat a mrknout, kdo registrovaní jste, honem do týmu Charlie a zkontrolovat, co jsme si pro vás nachystali. Tady vedle mě vidíte playlisty, rovnou pokračujte ve sledování videí na tomto kanálu, jsou tady nějaká videa pro hráče a jsou tady nějaká videa o výběru florbalek a tak podobně, jako bylo tohle podobné téma. Lajkujte tohle video, odebírejte tenhle kanál, klikněte i na zvoneček, ať máte úplnou jistotu, že stihnete každé video a já se na vás těším zase příště. A tentokrát zatím čau! Wow.